Vítám vás tady u dalšího videa ze Smiteu a budu hrát Charybdu. Konkrétně asi 9krát nebo kolikrát tam byla. Každopádně budu hrát v Clashi, budu hrát tady s Mercuryem, který ho mám v party, s kterým jsem dřív hrával. Teďka vlastně, když jsem natáčel Morganu, tak mi napsali, jestli nezahraju ještě. Takže bych mohl natočit i Charybdu. Absolutně mi to za ní nejde, ale hej, třeba to nebude úplně terrible. Tak, nějaký tadyhle, zkoušel jsem nějaký build tady vytvořit, ale nevím, jak moc to bude dobrý nebo ne. Scylla proti mě a další různý kraviny, no to jsem úplně nadšený z toho. A možná, že asi nebudu brát tohle vemu rovnou nesmrtelku, protože tady mě stejně nic nezachrání. Jo, měl bych vlastně 10krát skočit. Třeba to konečně jednou stihnu. Hopky hop. O, mohlo být 10krát, ne třeba. Bylo by fajn, kdyby se mi ukázalo, že nějaký quest splněný nebo něco takového třeba. Máme to, jo, nice. Myslel jsem, že to vemu, ale asi nebude potřeba. Jo, a Varda tu je. O, Segra, neblbni. Zlobivá příšera. To tady jsou všude vardy, já nemám kde vardit. Tak, to hodím semka, když už to tam hodil i enemy. Tak. Zkusím si nabuildit tady nějaký. A ne, doženu. No, z basica tak jsem taky dobře levej, ale ten umře, ne? No, asi myslím. Ty vole, i ten ráby mohl, ty vole. Ty vole. Prostě se smaží parchant. To mě mrzí. To mě trošinku mrzí, ty vole, že mě takhle sundal. A hlavně no, já jsem měl prostě počkat s tím vynořením. To byla moje chybka, neměl jsem se vůbec nechat hitnout tou jeho dvojkou. Chybička se vloudila, no prostě. Zase mi to nebo tady oxidovalo, vole, zprava. Že ono ani zleva to není úplně bezpečný. Nevím, kam já jako mám uhejpat. Zkusíme to vzít. No. To bylo moc daleko. Jak mi to tady bude mít?
Parchant útek. A dobrý. Naštěstí ne úplně daleko. To ta daži asi taky neuteče, co? Nic nevidím. A bojím se ultimátky teďka docela. Tamhle ten vocas má docela velký damage na můj vkus. Jsem přesně čekal. Akorát jsem čekal, že trefí mě teda, no. Ten rá je dobrý, ty vole. Já to nebudu riskovat, vole, že týpek má někde ještě... No, druhou ultinu by asi mít neměl už, ale... Daži. No jinak nehraje jsem za ní úplně dobře, no, je to takový melee hunter, za druhý prostě, ještě jsem se za ní pořádně nerozehrál, za třetí mi vynechává Včko na klávesnici a za čtvrtý mi tady mrznou prsty, takže jako je odlibová situace na natáčení. A to, že hraju na 30 fps, to taky není úplně ideální. Takže asi toč k tomu, nej. Byl jsi taky? Doufám, že ne, protože já jo. Ty vole, co? On mě z toho vykopl? To se mi nějak úplně nelíbí. To je naši emoja, ne? Bych řekl. No, Gilgamesh incoming, vole. Dobře, vole, týpek je prostě nesmrtelný, no. Já jsem se na ní vysrát, ale neměl jsem se vůbec na ní vůbec otáčet. Já nevím, která hra je horší, jestli tahle nebo ta předchozí, kterou jsem za ní hrál. Jako... Tam jsem actually z začátku aspoň dal nějaký killy, no. Jako ta jednička se suprově stakuje, nebo ta pasivka pomocí té jedničky. Má o dva levely víc, ty vole, já z ní mám fakt jako docela respekt. Týpek mi tady smázne vlnu minionů, jak kdyby se nechumelilo. Jeden paprsek prostě. Minioni jsou pryč. Jedlo. Nejde mi to za ní, no. Jako... Bída veliká. Jinak ability samozřejmě budou... bude v popisku odkaz na patch... Na ty vole. No... Na public test, kde jsem natáčel tuhle tu postavu. Takže tam byste si to mohli dočíst. Nebo dočíst, vidět. No a mě už to i hrabe, no to prostě... Opravdu výborný tady. Merline, nemusel jsi mě vyžírat, já stakuju. Tvoj, jak je prostě sesmahne.
fast travel pryč. To je ono, vypadá, že budu muset ještě víc pryč. Týpek nevypadá, že by nás tady chtěl dát pokoj, vole, v nejbližší době. To byl blbej nápad tohleto. Jeden za druhým. Jsi říkal, tyhle třeba ji zabiju, ale můj damage je naprosto mizerný. A hlavně jsem vyjistnul ability už na toho Bachuse. No. Kdybych viděl, že ta scila takhle půjde, tak jsem možná bych šel prostě po ní a pak šli bych si ty ability nechal, no. Přece jenom imunita na trojce a dvojka, co má docela solidní damage. Jako ty odrazy od té stěny jsou docela fajn. Už mám i docela nějaký attack speed, to je fajn. A ještě když se vlastně nahituju trochu, tak to bude taky. Kdyby mi teda nechali hitovat, že jo. Chtěl možná vybejtit tu imunitu teďka trochu. Bych se ani nedivil. Já do nich takhle jako úplně určitě nepůjdu zrovna. Týpci jsou trošku nebezpeční na můj vkus. Ok, trošku odjet pryč. No, možná, že to beknu úplně. Já nevím, ty vole, jestli tady mám předvádět něco s ultimátkou. Tak dobrý, jo. Předvedu tady akorát zběsilej úprk, vole, protože už jsem vlastně mrtvej. Ještě se teďka ten rán někde otočí, hodí mi snipe a budu úplně v ryti, takže já si tady hodím svoji safety držku a jdu back. Dobrý, náš tým to docela pěkně zandal. Možná, že budu mít dobrou náladu z toho, že jsem je nabejtil ty nepřátele. A s takováním mi taky nic moc nejde, no, na to, že prostě ty miniony docela mažu. A oni mě prostě docela berou, no. Navíc se tady furt fajtí okolo. Lol. Nice. Týpek mrtvej. To je jedině dobře. Wow, ty vole, on do mě střelí jeden šíp a já se z toho málem rozpadnu. What the fuck? Co staví týpek? Mě musel krytnout podle mě. Tak nic no, tak čau vole. Já jsem věděl, že mě trefí, ale... Já jsem si říkal, že snad uhnu dostatečně na stranu, ale bohužel ne. A fakt hraju jako plný vocas, ty vole, to ještě... I tu předchozí hru jsem hrál líp. Uvidíme no, jak to bude v lejtu.
jestli se prostě trošku rozjedu za tu postavu. Nebo jestli prostě ne, no. A navíc oni furt engageujou, já prostě bych rád zabíjel ty miniony, ale já se tady musím starat o to, vole, že tady se okolo nás mrcasí věčně Bachus a Gilgamesh mešíš, vole. No ty krávo, já jsem někoho zabil. Tomu se mi skoro nechce věřit. Možná nebyla ani potřeba ta imunita, ale rozhodně tady jedu pryč, protože Rá má velký dostřel a já nechci schytat jednu mezi oči. A mám první kill, cool. No, já si myslím, že teď to bude dobrý už. Mám ten Chival, ten je dobrý item na ní, protože ty tři basica taky to prokujou. A hlavně teďka budu mít prostě nějaký kritikaly a... i nějaký ten. I nějaký procentuální damage. Ten, nech toho. Rámy se bojím. To samý Rá, já se bojím asi každýho z nich. A akorát ty scily tolik ani ne docela, pokud nemá zrovna ultinu, ale... rychle zalíst, jak želva do krunýře, ale... oni berou... berou tohohle týpka. Tak se mějte. Ale co? Máme Apophise. Nevím, jestli to bylo worth it, ale budu tvrdit, že jo. Teď se jenom padl ten nejhorší článek z našeho týmu. A zbytek actually dostal buff, takže škoda, škoda, škoda. Jo, naštěstí naše daří je actually dobrá teďka. Já jsem si říkal, že by mohl umřít na nějakou dotku, ať už to je od daří nebo od Merlina, od toho plamenometu. Takže to jsem rozhodně rád. My vyhráváme na goldy, to je dobrý. Na to, že mají pušnutou věž, se docela divím. Jestli máme jakoby tolik asistů vždycky, nebo něčeho. Kdo ví? Já si asi tady dojdu pro camp. Přece jenom nějaký staky a XP hlavně pro mě. Takže on mi to tady vyžere Merlin, co? Tak si to vem, vole. Z něj moc nezbylo, ty jo. Tak nic. Už tady zase ten Rá, vole, já z něj mám fakt respekt. Jako když se smahne celou vlnu minionů jedním paprskem. Bohužel mají shieldy, no. To bylo fajn. Já si jdu rychle tady zabít miniony, protože mám takový dobrý pocit z toho, že vlastně teďka bych mohl pušnout věž. Nevím, jestli se mi... vyplatí se mi jednička? 91 damage. Basica taky. No, je to vlastně úplně jedlo. Nevadí, hlavně, že je po věži. Tak. Mám skoro 20. Nice, tyba. Já jsem rád, že přišla ta daži, protože bez ní bych to tady nedal.
A Mercury samozřejmě taky. That's right, unleash the beast. Týpkovi se nějak nechce umřít úplně. Někdo někde okolo? Ne? Nevadí? Nice, mrtvý Fénix, to člověk vždycky rád vidí. To asi nevemem tu věž, co? Op, to nebyl dobrý nápad. Co to kurva bylo? Ježiš, to byl recall, aha. Já jsem si úplně lekl, že tady vedle mě něco přistává, nějaká šipka od rámy nebo něco. Leather Cowl, sure, nejlepším tohle. Deadbringer až nakonec. Novida. Tak teď už se ta charybda trochu rozjíždí, no, ale furt to prostě je pro mě Hunter, který není úplně to pravý ořechu. Impressive. Já myslím, že budu mít strašně malý damage. Rychle na Titána, tě po něm. Juhu! No, jsem poměrně rád, že jsme to tentokrát dali. Tak, tak no. Ale těžce potahanej týmem samozřejmě. To jako o tom žádná. Aukuanka daži a řekl bych, že i ta Yemuja. Merlin nevím, jak na tom byl. A top structure damage, ty vole, za Merlina, se nevidí úplně často. Každopádně teamwork, tady dáme guide, teamwork, top healing, jistě. To by se dalo očekávat. Avatar. Sure, why not? Mrkneme na to scoreboard. Damage, 19 litrů. Já mám méně než on za Aukwanga? Wow, to jsem nečekal popravdě. Ale ten damage byl prostě asi trošku nějaký jinačí, no. Byl prostě brzd a já jsem tam jen tak voxidoval něčím občas. Sila měla menší, oni měli všichni víceméně menší damage než já. Rama měl o malinko větší, wow. To jsem popravdě nečekal, jako jo. A minion damage, jasný, ten Ra. Jo no, každopádně teda děkuju za shlédnutí, když tak dejte like nebo odběr nebo napište nějaký komentář, Mercury mu děkuju za hru, no a s Charybdou asi nic moc hrát už nebudu, takže asi tak. Uvidíme se u dalšího videa, zdar!